samotnému jednání zastupitelstva. Celkového počtu 15 členů je přítomno plný počet členů zastupitelstva, to znamená, dnešní jednání je usnášení schopné. Požádala bych ověřovatele zápisu z 8. zasedání zastupitelstva města pana inženýra Petra Ertelta a pana Františka Šindlera, aby se vyjádřili k zápisu. Ano, četl jsem, souhlasím. Děkuji. Taky souhlasím. Děkuji. Zápis bude k nahlédnutí na sekretariátě starostky k přečtení. Usnesení z dnešního jednání podepíše spolu se mnou pan Martin Bill. Zápis z jednání provede paní magistra Dagmar Vahalová. Navrhuji, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání byli pan doktor Jiří Dubec a pan magistr Petr Most. Poprosím, aby se dva navržení vyjádřili. Dobré odpoledne, souhlasím. Děkuju. Dobrý den, souhlasím. Děkuji, tak poprosím o hlasování ke schválení ověřovatelů z dnešního zasedání. Děkuji, ověřovatelé byli schváleni, probylo všech 15 přítomných zastupitelů. Přistoupíme tedy ke schválení programu dnešního zasedání, který jste obdrželi spolu s materiály. Takže já se táži, jestli má někdo nějaký jiný návrh k zaslanému programu jednání. Poprosím o diskuzi, aby se... Pan Kvita. Tak já bych, všichni zastupitelé mají před sebou vlastně zprávu, kterou my musíme dodat, abychom mohli dostat dotaci na Ministerstvo pro místní rozvoj. Je to dotace pro obce mezi 3000 až 10 000 obyvateli a je to název tohoto projektu je obnova podlahy a otopné soustavy objektu tělocvičení naší základní školy Fulne. Tohle to potřebujeme pouze doplnit, abychom vůbec mohli, nebo potřebujeme schválit, abychom mohli vůbec požádat o tuhle dotaci. Jestli to stačí, nebo jestli... Stačí, děkuji, bod, který zařadíme na program jednání jako bod číslo 5. Pan Zbožek se zase dále hlásí do diskuze. Takže já bych si dovolil dobrého odpoledne přijít. Já bych měl následující návrhy, které bych rád zařadil, navrhl zařazení do zastupitelstva. V roce 2018 jsme se snažili vyřešit nějakou patovou situaci, která řešila patovou situaci kolem naší širší koalice. S ní vyústila určitá volba starosty města paní Jirky Krištofové. A vzhledem k tomu, že jsme došli závěr pod mnoha jednání, že její spolupráce s touto osobou není dále možná, navrhujeme v bodě číslo 6 odvolání Jirky Krištofové z funkce starostky s návrhem usnesení. Zastupitelstvo města Fulne projednání odvolává Jirky Krištofovou z funkce starostky. Bod číslo 7. Návrh určení způsobu volby starosty a člena rady města. Návrh usnesení zastupitelstvo města pro projednání rozhodlo. Bod 1.1. Že volba starosty a člena rady města proběhne veřejným hlasováním. Bod číslo 1.2. Že pořadí volby navržených kandidátů se určuje podle pořadí, v jakém budou návrhy předkládány. Bod číslo 8. Samotná volba starosty. Zastupitelstvo města po projednání volí pana do funkce starosty města. Bod číslo 9. Návrh volba členy rady města. Zastupitelstvo města Fulne po projednání volí pana do funkce člena rady města. 4 body, prosím. Takže já si dovolím přerušit tady toto jednání. Přerušit tady toto jednání a začneme tady to trošku později. Přerušuji na 30 minut. Stávka byla a přesáhla. Děkuju. Je to pro mě velmi zvláštní situace, kdy jsem pro město
pracovala rok i za místostarostku. 8 měsíců asi jsem dělala tajemníka. Velmi mě ten podraz místostarostky mrzí. A jenom připomenu, že byla dohodnutá nějaká koaliční smlouva, koalice. Ústní dohoda je také dohoda. Takže toliko k tomu. Pan Schindler byl v diskuzi, tam předpokládám, že nemáme umazáno ty dva body. Dobrý den všem. Šel jsem do té městské politiky, nebo vždycky jsem chtěl, abych pomáhal těm. Ten důvod, který jsme teďka projednali, ovšem mění můj názor, protože cítím, že většina lidí tady nemyslí na občany města, myslí na svoje blaho a je smutné, že i věřící. Z věřícího se stali dáš, takže já osobně protestuji pro tady toto zastupitelstvo, už pro mě nic neznamená a odstupuji a odcházím. Na slavu. Co vy představíte KDU-ČSL? Slovenská KDU-ČSL ústy svého i statutárního zástupce nesouhlasí s odvoláním paní starostky Radky Krištofové a už vůbec nesouhlasíme s nominací pana Petra Ertelta na pozici starosty. Chtěl bych podotknout, že tento krok nebyl diskutován, konzultován s námi a Petr Ertelt tímto se nestotožňuje názory Karuče a Fulecké, je to jeho vlastní rozhodnutí, které jde za ním. Takže prosím, aby fulecká veřejnost a všichni zodpovědní Fuleku na Petra Ernta nepohlíželi jako na člověka, který hájí zájmy Karuče a ČSL. Děkuji. Jana Chorobinská. Já nesouhlasím s odvoláním paní starostky a tímto podávám demisi. Já taky nesouhlasím s odvoláním, vlastně mi to takové zvláštní všechno. Paní starostka tady dělá fakt rok za 3 lidi, nebo já nevím, 3/4 roku a tak jsme si vyřečili. Dobrý den všem. Jak jsme už tady někteří řekli, já vím, že to někteří budou kapitulovat, každý to bude podle svého a určitě nesouhlasím s tím zastoupením paní starostky nebo odvoláním paní starostky a taktéž podávám demisi. Hezké odpoledne, jestli se to dá vůbec tak nazvat. Co mě teda velice mrzí, tak některé pošklepky tady kolegu naproti, ale to už je o nich. Prosím vás pěkně, já taky končím, protože si myslím, že paní starostka udělala velký kus práce a překvapuje mě, že lidé, kteří se snaží likvidovat příspěvkové organizace, si ani trošku nešáhli na srdíčko, kdy naposledy navštívili technické služby, městské lesy nebo příspěvkové organizace, kdy se zúčastnili v akce Uklidme Česko, kdy se z této akce omluvili a podobně. A tito teď budou rozhodovat o platech, o snižování a tak dále. A překvapuje, že budoucí kandidát na pana starostu, který zlíží roky do dvora technických služeb, nedokáže ani říct, že co se za posledních let podařilo konkrétně v technických službách a jak se jim odvětšil. Nemluvím o šikaně některých dalších změnách v KCF. Já jsem dneska nechtěl vůbec reagovat, ale ta poslední série kolegů, včetně těch poznámek, že se tady někdo ušklívá naproti, to je, já nevím, jestli se tady někdo ušklívá z nás, my jsme z toho taky nejsme úplně veselí, takže to bych si Radku vyprosil, pokud si někoho z nás viděl se ušklívat nějak škodolibě, tak to určitě nebylo
tady k téhle naší řadě, co sedí naproti tobě. Nemáme z toho radost, ale museli jsme to udělat. Už to teď bylo řečeno kolegou s Božkem, musím to jenom znovu zopakovat, aby byl pořádek. My jsme se v roce 2018, v době, kdy vznikla ve Funeku, tak jak nám to občané navolili, samozřejmě, oni mají na to právo, vznikla patová situace. Ta patová situace, my jsme se ji snažili řešit, nebylo to pro nás šťastné, bylo to hodně na vážkách. My jsme se rozhodli, že ustoupíme taky ze svých požadavků, protože každý všichni chtějí vládnout. My jsme ustoupili a věřili jsme velmi, že paní inženýrka Krištofová bude velmi nad věcí a bude plnit vůli zastupitelů a zastupitelstva jako celku. Dávali jsme tomu nějakou šanci a chtěli jsme to podporovat, bohužel tou praxi jednoletou se to neprokázalo. My jsme vnímali tři základní věci, které tady nebyly ze strany paní starostky dodržovány, a proto jsme dneska u toho bodu, který vyústil to, vlastně to její odvolání, respektive o tom hlasování, protože ani nebylo v podstatě ještě odhlasováno. Ani nebyly žádné, Jirko, návrhy na to, oficiální návrhy, kdo bude tím dalším starostou, nebo bude to starostkou. Tři hlavní důvody principu. První důvod. Domníváme se, že paní starostka nedokázala přenášet tu vůli zastupitelů směrem do konání městského úřadu a příspěvkových organizací, že si často jela podle vlastní hlavy, myslela si, že to nějak dopadne, když byla upozorňována, tak často upozorňována, tak si prostě prosazovala svá řešení. Proti vůli zastupitelstva. To bych chtěl, aby bylo zapsáno. Proti vůli zastupitelstva a zastupitelů. Často. Za druhé, co se týká té koordinace, tak často to vyústěvalo v to, že byla nějaká setkání třeba i s představiteli družebních měst. Nedostávali jsme informace ani pozvánky, že bychom se tam měli účastnit. Byli jsme, nevím, možná záměrně vytlačováni z těchto setkání, aby jsme takzvaně nebyli možná v kontaktu s obyvateli. Třetí věc. Domníváme se, že paní starostka Krištofová neinformovala objektivně občany tohoto města ve svých vyjádřeních, ve svých postojích, což vedlo často k mystifikaci a manipulaci ve směru představu občanů. Ty se často domnívali, a byli to i pracovníci městského úřadu a přizpůsobňací, že například bylo propouštění, anebo že občané nebudou mít řešení jejich potřeby, že nebude na investice. Nic z toho tady nepadlo a účastnil jsem se všech klíčových zastupitelstev, včetně toho posledního, kde nebyl schválen rozpočet. Jakoby jsme cítili, nebo v podstatě byla cítit snaha paní starostky to hodit na nás, takzvané neposlušné, že jsme my ti škůdci toho města, ono to nebylo poprvé, to bylo v podstatě dlouhodobě už tady to u nás. To jsou asi hlavní důvody, proč já dneska určitě budu hlasovat a my kolegové doufám také pro odvolání paní Krištofové z postu starostky. Těm dalším příspěvkům kolegů tady naproti bych chtěl jenom říct, v prvé řadě se mi poměrně protiví jakékoliv urážky ve vztahu k víře k občanům. Já si myslím, že od doby majestátů císařů ještě rakouských, tak bylo vždycky právo na to, jakou víru mám, a na tu víru by se nemělo šát. Je to opravdu velmi citlivá záležitost a mrzí mě, že kolega Schindler se uchýlil k těmto, řekněme, urážkám a nazývá tady k mé kolegy biblickými jmény, iškariotskými, a přitom možná by si měl tu Bibli pročíst pořádně. Co se týká koaliční smlouvy, my jsme vždy chtěli, aby ta koaliční smlouva byla sepsána a také podepsána. Byla to paní starostka, která obstruovala a tuto koaliční smlouvu nechtěla podepsat. A možná teď se jí to vymstí. Byla jakási personální ústní dohoda, což nelze vůbec nazývat koaliční dohodou a koaliční smlouvou, tak jako to bylo v jiných městech. A jak jsem řekl na začátku, my jsme souhlasili s tím, ať se vyřeší ta situace patová, aby to město jelo dál. Co se týká likvidace příspěvkových organizací, já jsem nezažil tady, že by byly nějaké snahy likvidovat příspěvkovky. Ne, snažíme se, i s ohledem na to, a kolega Erfel to tady minulé na zastupitelstvu říkal v rozpočtu,
aby jsme se dívali do budoucnosti, že ty dobré časy nebudou pořád, aby jsme se snažili s majetkem města pracovat na základě analýz a na základě řádného hospodaření. Takže není to žádná likvidace příspěvkových organizací, nikdy jsme se tak v tomto kontextu nebavili. Jsou to jen domněnky kolegů naproti. Poslední věc, pokud starostka, která věděla, že pan bývalý tajemník bude kandidovat ve Slavkově a že má velkou šanci možná pravděpodobně v tom Slavkově být, a že dal najevo, že odchází už dostatečné předstihu, už několik měsíců předluvám pro naši informaci. Pokud věděla, že pan tajemník odchází, tak nemůže se po x měsících později, nemohla se divit, že to prostě táhá za něho, pak když si nevím, jestli nechtěla, anebo to nezvládla si vybrat nového pana tajemníka. My jsme tomu v žádném případě ani bývalý zastupitel nebránili. My jsme byli jedině pro, pokud on chtěl odejít. A já jsem se s ním bavil naposledy teď v Opavě na setkání a velmi příjemný rozhovor jsme spolu měli, lehce jsme zaspomínali a v žádném případě jsem neviděl ani stopu záští pana bývalého tajemníka vůči mé osobě, například vůči osobě ostatní zastupitelů. Necítil se to, nějak by nešel ke mně a nepodal by mi ruku a neusmíval by se na mě. A to, že se tady vytahuje nějaká špína v vozovkách a někoho, kdo si vybojoval boj z nemoci a je tady mezi námi, což je velikánský zázrak a veliká síla charakteru, tak to už já považuji za skoro až úplně dno, ale já se k tomu nechci tady tomuhle vracet. Myslím si, že to už ani není třeba komentovat a aparát města je dostatečně silný na to, aby v této chvíli nahradil jakéhokoliv člena toho vedení. A zároveň bych chtěl poprosit paní starostku, aby si i ona vzpomněla na doby, kdy jako zaměstnankyně městského úřadu byla také dlouhodobě nemocná podle mých informací. A mám za to, že proti ní nikdo takhle škaredě nevyjel. Děkuji. Lucie Činčalová. Dobrý den ještě jednou. Já teda musím reagovat na slova paní starostky. Mě to velice mrzí, ale já se o to odprostím. Jde o to, že já jsem paní starostku několikrát upozorňovala, nejenom já na těch radách, aby respektovala vůli zastupitelů. Několikrát tak nebylo učiněno a to je jeden z kroků, který mě vedl k tomu, abych hlasovala pro odvolání paní starostky. Jak už to řekl Petr, on mě předběhl, já jsem si svou nemoc nevybrala. Děkuju. A to, že mám názor takový, který se stotožňuje s mým volebním programem, tak ho mám. Situace je tedy taková, jaká je, takže udělala jsem spoustu pro město, spoustu dobrého. Trošku mi teďka scházejí slova, protože je to závažný krok, který nebyl ani dopředu projednán. Je to závažná situace, se kterou nebyly ani víceméně občané seznámení. Já jsem neměla možnost hovořit, tedy byla jsem stoprocentně odhlasována do funkce starostky a neměla jsem možnost hovořit teda s kolegy zastupiteli tady po mé ledaruce. Jak k tomu docházelo před ustavujícím zasedáním, jak jsme projednávali a bylo to projednávání velmi náročné. Já jsem tady jenom řekla, že jsem pracovala rok i za místostarostu a 8 měsíců za tajemníka. To je prostě fakt, který je. Tu práci jsem odvedla. A teď bych se chtěla zeptat, jestli by byli ochotní někteří paní místostarostka už mi řekla, ne, že to podpoří, už to vlastně řekla tady. Někteří, jestli by byli ochotní se mnou bavit o koaliční smlouvě. Mluvím na pana Kvitu,
na pana Křivonožku, na pana Jurošku. Jste ochotní se sehnout? Libor Pytel, ne. Já za sebe ne. Já za sebe taky ne. Pan Zbožek? Sdělím naprosto stejný názor, tedy ne. Pan Moc a paní Podmocová, předpokládám, že také ne. A paní Mocová, že má technickou. Dobré odpoledne všem. Já bych chtěla poprosit, protože byl tady nějaký návrh na schválení programu, tak jestli bychom mohli pokračovat, protože už jsme se rozdrželi, jestli bychom mohli pokračovat v jednání. Děkuji. Pro mě je to těžká situace a já tady tohle jednání opustím také. Já si tedy dovolím pokračovat tak, jak byly navržené změny do programu, zda můžeme o tomto pozměněném návrhu hlasovat. Můžeme předat.
vás tedy poprosím o hlasování o upraveném návrhu programu dnešního zastupitelstva města s těmito změnami. Kdo je? Bylo 8, proti 2, zdrželo se 0. Můžeme tedy hlasovat o bodu číslo. Aha, pardon, otevírám rozpravu. No ano, já jsem ti můžu vás poprosit ten. Děkuji. Takže budeme bod číslo 1 dnešního zastupitelstva. Zastupitelstvo města Foleneku po projednání rozhodlo schválit účast města Foleneku na aukci na koupi nemovité věci prostřednictvím elektronického aukčního systému vyhlášené úřadem pro zastupování státu ve věcech majetkových. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Není-li tomu tak, poprosím o hlasování. Pro bylo 9, proti 0, zdržel se 1. Asi nebylo ono, to hlasování. Můžu hlasovat znovu? Je potřeba? Poprosím ještě jednou. Pro bylo 9, proti 0, zdržel se 1. Můžu poprosit o další bod programu? Takže dalším bodem máme návrh rozpočtu města Foleneku na rok 2020. Zastupitelstvo města Foleneku po projednání schvaluje rozpočet města Foleneku. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Dubec? Já pro studování podkladů, které jsme měli k dnešnímu zastupitelstvu k dispozici, při zjištění té skutečnosti, že proti původnímu návrhu, který jsme pracovali v minulosti, tak byla z toho rozpočtu jednak odstraněna položka, která se týká stavebně technického průzkumu a projektové dokumentace budovy hřiště v Děrném, tak jsem toho názoru, aby se tato položka vrátila do návrhu rozpočtu. Vede mi k tomu ten fakt, že my jako KDU-ČSL máme ve svém volebním programu a v naší preferenci podporu sportu. A myslím si, že v Děrném se udělalo za poslední období strašně mnoho pro vytvoření zázemí, pro děrenské fotbalisty, obecně pro vůbec sportující mládež.
A stejně jako podpořím ten fakt, že podobné položky, které týkají se stavební technického průzkumu a projektové dokumentací, jsou ve Strachovicích a v jiných místních částech, což je v pořádku a souhlasím s tím, tak navrhuji, aby došlo vrácení této položky také v Jarné, protože bude vytvořen materiál, který bude možno zařadit případně to už potom bude na města, jak se to naloží, ale ten projekt bude hotový, teprve ta dokumentace by byla hotová, takže to dáme proti návrh, aby se ta položka vrátila zpátky. Děkuju. Pan Ertel? Pardon, Pavel? Tak já s Jirkou souhlasím tady v tom, si myslím, že tady ty spolupruci se měli podporovat a že ta částka je tak vysoká, my jsme si mohli dovolit. Potom k tomu rozpočtu, když jsme ho vlastně dělali, hledali jsme úspory nějaké, když jsme našli úspory na provoz úřadu, tak jsem úplně tomu nic neměl. Klidně ty rozpočtovky, teda ty příspěvkovky, na to mám jiný názor, myslím si, že ořezat je úplně jako na minimum, je špatně. Když si někdo zažádal o milion a my budeme 200 tisíc, tak kdybychom mu ubrali z toho milionu 300 nebo 200, řekl dobře, je to motivační, udělej, co můžeš, a on si myslím, že to udělá, tak si myslím, že to není dobře a MKCF jsme úplně ještě dali míň, než měli. Za mě, říká se to na radě, ta kultura se prostě musí podporovat, nevím, jestli může být výdělečná někdy. My třeba ve Strachovicích, když děláme ústřední výbor, bez příspěvku města, aby jsme se ani nehli, aby jsme udělali nějakou kulturu prostě nějakou jako lepší. Takže za mě si myslím, že s tím naši zvuku úplně to špatně. Pan Ertel? Já jsem chtěl jenom zúčastnil všech jednání ohledně rozpočtu od počátku až do posledního, které proběhlo v minulém týdnu. Musím říct, že ten můj návrh, aby rozpočet byl vytvořen trošku úsporně, s tím, že mám pochybnosti i o příjmech, nejenom o výdajích, že byly udělány s maximální zodpovědností a hlavně s vývojem takovým, jaký ve společnosti je. Nakonec se to podařilo snížit na té výdajové stránce o zhruba těch 5 milionů s tím, že příspěvkové organizace tři mimo školy teda měly za úkol najít asi dohromady 1,8 milionů korun v úsporách a 3,2 milionů bylo uspořeno jakoby v těch běžných výdajích. Musím ovšem říct, že úkol, zadání úkolu neznělo jenom, ať každý předloží úspory, ale mohli pracovat taky s příjmy. Nejenom s nákladami, ale i s příjmy. A to bohužel ani u jedné snad městské lesy, ty prostě pan Macíček teda řekl, že se s tím popere a že si to tam pokusí srovnat tak, aby ten provoz byl adekvátní těm příjmům, které on teda bude hledat nějaké navíc. Ale ostatní složky se teda toho nějak nezhostili zodpovědně, aby hledali, aby nemuseli škrtat, tak mohli najít v této výši způsob, jak zvednout příjmy na jednotlivých těch útvarech nebo příspěvkovkách. Takže nechtěl bych, aby tady zaznívalo, že někoho nutil, že musí škrtat, už ne vůbec ve mzdách, propouštění a jiných, což se taky nestalo, ale bylo uloženo všem zúčastněným, že jsou povinni zvednout mzdy podle navržených už z minulého
jednoho roku kvót a že nesmí propustit. Velká diskuze byla třeba na technických službách, kde jsme se bavili o tom, jestli bude využívat méně pracovníků, které nám dotuje a poskytuje pracovní úřad. Nakonec teda jsme se zhodli, že ne, aby nebylo poškozeno nebo nějakým způsobem snížena úroveň služeb, technických služeb pro občany, no, takže tam musí být i přes nějaké škrty musí být zachovaná výše úrovně těch prací, které jsou momentální a na které už občané jsou zvyklí. Takže je třeba se na to dívat tímhle pohledem, že škrty v žádném případě nesměly postihnout ani zaměstnance, co se týče mest, ani úrovní služeb. Něco jiného je samozřejmě v příspěvkové organizaci Městského kulturního centra, kde musí si vyhodnotit, které nějaké služby jsou, nebo které akce jsou ještě únosné a které třeba už ne, protože tam dochází k velkým minusovým nákladům, ale to si musí samozřejmě manažérka, šéfka NKCE sama nějakým způsobem zanalyzovat a vyhodnotit. Takže to je asi tak všechno k tomu rozpočtu, tak jak se tvořil a jaké bylo zadání, abychom se dostali na nějakou únosnou míru. Nedocházelo ani ke škrtám, co se týče investičních akcí, tam chceme zachovat trend, jak teda oprav bytového fondu, který pronajímáme občanům, tak teda investicím do rozvoje města, oprav infrastruktury a podobně. Děkuji. Petr Moc? Já se zcela stotožňuji s tím, co řekl Petr Ertel. My jsme se jim na pracovních zastupitelstvech hodně bavili o tom, že měla probíhat opravdu jako důsledná analýza čerpání rozpočtu. Jo? Protože my jsme se často setkávali s tím, že to nebylo podložené vlastně, ty údaje, které jsou rozpočtu, nebyly podloženy vlastně nějakými rozvahami ekonomickými a to nám tam chybělo. To byl možná jeden z důvodů i to, že ten rozpočet nebyl schválen v tom loňském roce, tak jak měl být v řádném termínu. A chceme, aby to bylo nastaveno, jo? Aby každá ta částka, aspoň pokud to jde, byla zanalyzována, aby se vidělo, jestli je to reálné nebo není reálné a i z hlediska nějakého vývoje ekonomiky, aby to bylo reálné. Petr tady řekl o příjmové stránce rozpočtu. Ano, větší odvaha možná si naplánovat nějaké příjmy, ona je to potom motivace a nějaký měřitelný cíl, kterému pak dosahuju jako šéf. Co jsem chtěl říct k těm dalším kolegům, předřečníkům, zareaguju na Martina Byla. Nemyslím si, že by se rozpočtovky ořezaly na drť. Jo, já si myslím, že se v tom ještě dá jako dýchat docela dobře. A myslím si, že já budu mluvit za příspěvkovku, s kterou mám zkušenosti, co je MKCF. Kdyby si sledoval ten rozpočet jako vývoj toho rozpočtu nebo vývoj příspěvku, tak by si zjistil, že šel hodně nahoru. A to tady už říkali jiní kolegové, já se k tomu ani nechci vracet, aby nikdo neřekl, že jsem podjatý. Já to prostě teď beru z hlediska ne podjatosti, ale z hlediska toho, že se na to každý, kdo se na to podívá, tak vidí, že ten příspěvek jako roste. A teď, když roste něco, tak se ptá každý manažer, jako proč roste, a aby se to obhájilo. A pokud se to nepodaří obhájit tomu šéfovi, no tak prostě se to lehce řízne třeba. Jo? Takže podle mě to není vůbec likvidační ty věci. Jo? Ještě řeknu takovou věc, když jsem já byl MKCF, tak ještě tam možná ta rezerva, možná 700 tisíc byla přitom, tam bylo kolem 4,8 milionů příspěvek, jo? Takže ještě teď ten příspěvek je daleko vyšší, takže ta rezerva tam nějaká určitě je a nebude se to dotýkat vůbec ani, že tam někdo propouštěn a tak dále, jo. To jenom tak, já jsem to neměl pořádně v ruce, ty věci ohledně MKC, ale jenom tak na základě těch makerů usuzuju, jo. Takže Martine, není to jako, že by to bylo likvidační, si myslím, jo.
Co se týká, já jsem vždycky tady, a to je další taková otázka toho, protože ono je to, ten rozpočet je potřeba chápat, ty jednotlivé kapitoly jako přesypací hodiny, jo. Vždycky jsem říkal tady na zastupitelstvu, když se někde vezme, nějak, nebo když se někde přidá, nebo nechá se velký příspěvek, nějaké příspěvkovce, nebo někde ty peníze leží, no tak oni potom někde chybí, že jo. To znamená, my si musíme ujasnit, že ty peníze chceme mít, jo. To znamená, nejde mít ty peníze všude. Nejde mít všude. Já jsem vždycky byl toho názoru, že by bylo dobré, protože sport je pro mě vždycky jedna z priorit. Protože když lidi, mladí lidi sportují, dělají nějaké koníčky, volný čas, tak nedělají binec zkrátka po tom městě a vychováváme nějakému řádu a k nějakému prostě, aby byl dobře občan. Na to se vyplatí, to je výborná investice. A vždycky jsem tady, když se po rozpočtu jednalo, tak jsem říkal, nesmíme krátit na tu veřejnou podporu pro různé spolky, protože oni se nám starají o tu generaci jednak i mladých, ale i starších občanů, seniorů, protože často probíhá dohromady různé věci. A taky nesmíme krátit na sport, to znamená, že se k tomu dostávám oklikou. To, co říká Jirka Dubec, já opravdu taky si myslím, že 200 000 korun, pokud teda ta částka adekvátní na tu stavní dokumentaci, na to hřiště v Děrném, tak abych byl taky jako pro, nevím, jestli to je velká komplikace dneska ten rozpočet lehce pozměnit, abych byl pro, aby se tam pardon, zůstalo, jo. Třeba v částce 200 000, nebo kolik tam je, nebo o něco menší, jo, třeba se to podaří nějakým způsobem srazit, ale to tam zůstane. A to vám zůstane, jestli můžu poprvé, já budu každopádně podpořím kolegu Lukce v tomhle tom, jo? A děkuju, to je všechno. Já rozpočtu, já nemám žádné připomínky. Další děkuju. Pan Dobec? Děkuji. Já bych navázal na vyjádření Petra Eftelta i Pětimoce v otázkách fungování příspěvkových organizací. Chtěl bych deklarovat to, že já už jsem v podstatě na zastupitelstvu nesouhlasil s tím, s tou optikou ubírat těmto organizacím příspěvek na provoz. Proto přicházím s protinávrhem a sice, aby se provozní příspěvek městským lesům vrátil na tu navrhovanou úroveň 900 000. Městskému kulturnímu centru se také vrátilo sice na tu úroveň, která tady byla minule, a to 7 milionů 50 tisíc a technickým službám města Tumlebu, aby se to vrátilo na 9 milionů 950 tisíc. Já tedy tyto body přikládám k tomu prvnímu bodu a prosím, aby ten první bod zůstal aktuální a tyto bychom dali k těm jako pokračování. S tím, že bychom hlasovali každém tomu bodu zvlášť. Jo. Děkuju. Tak jenom krátce, já už jsem chtěl vystupovat, ale Jirka teď dal nějaký protinávrh další. Samozřejmě teď proběhla taková zajímavá akce, když jste sledovali, jak se vyráběl ten systém na přidělování daňčních známek, jo. Jak to ti borci prostě dokázali za týden dát dokupy, jo, za víkend. No, v podstatě i s tím projektovým řízením za týden, jo. Tak se podívejte, ze 400 milionů a dneska prostě odborník říká, že IT specialista říká, že v řádově milionech se to dá pořídit ten systém, což já tomu věřím. Jo. To znamená, já bych to zkusil, Jirko, jo. Prostě pojďme to udělat teďkom, že to, já říkám, pořád lehce řízneme, protože to není žádná dřeň, žádné zasadní. Jo. Pojďme to udělat teďkom a pojďme pozorovat, jak se to bude chovat. To znamená, já, když to zhrnu, tak nesouhlasím s tvým návrhem ve smyslu vracení peněz příspěvkovým organizacím, ale souhlasím s tím, že se zaplatí za 200 000 nebo na to adekvátní částku projektová dokumentace na hřiště do Děrného. Pan Zbožek. Děkuji za slovo. Já bych tomu snad dodal několik vět a to, že jsme věnovali skutečně obrovské množství času projednávání všech jednotlivých položek a to, co tady zaznělo, že rozpočet se chová tak trochu jako přesýpací hodiny, tak jsme je třeba upozornit na fakt, že valná část zastupitelů se některých jednání vůbec nezúčastnila ve smyslu posuzování těchto věcí a jednotlivých položek a je taky třeba podotknout, že vývoj ukáže, jak se kdo umí chovat v rámci těch jednotlivých organizací, jak je schopný vést ty konkrétní, bych řekl, projekty,
jak je schopný hospodařit s penězi, které někde od někud se přisypaly, ač bych na něj měl nějaký zásadní, bych řekl, podíl. A krom toho je třeba teda dodat, že, a to potvrdí pan Barta, že je vytvořena celá řada rezervních položek v rámci investic, včetně tedy i oprav, včetně i takových projektů, jako jsou stavební průzkumy, kdy se budeme chovat podle toho, jakým způsobem jsme schopni hospodařit. A to je to podstatné. To znamená, zastupitelé mají stále právo, i v podobě tedy rady, samozřejmě rady předali především, uvolňovat zdroje tak, jak bude potřeba v kontextu s tím, jak se ekonomika vyvíjí a jakým způsobem jsme schopni nakládat s tím, co nám dají daňoví poplatníci, ať už v rámci mandatorních příjmů, po případě tedy příjmů, které přijdou z té nedaňové sféry. To je vše. Děkuji. Pan Ertel. Já bych možná poprosil pana Bartu, aby nám objasnil tu situaci ohledně toho stavebně technického průzkumu, protože myslím, že jsme se dohodli. No, před dvěma. Dobrý večer. Já bych řekl, že ta částka na ten stavebně technický průzkum, těch 200 tisíc, je ve srovnání s tím rozpočtem velice nízká. Myslím si, že zastupitelstvo by nemuselo tuto částku explicitně schvalovat, protože ty rezervy jsou v celkové výši 19,5 milionů a rada první zasedání rady může ty peníze uvolnit, když bude zadávat třeba ten stavební technický průzkum, takže nemusí to být teďka stanoveno. Takže můžeme hlasovat o protinávrhu, který tady napsal pan Dubec, a ten zní zařazení do rozpočtu pro rok 2020 položku stavebně technický průzkum plus projektová dokumentace budova hřiště v Děrném 200 tisíc. Já myslím, že můžeme hlasovat. Takže pro bylo 7, proti 2, zdržel se 0, takže proti návrhu byl přijat. Budeme opakovat hlasování? Ano? Tak ještě jednou poprosím. Bylo 8, proti 2, zdržel se 0, takže protinávrh byl přijat. Takže máme tady další protinávrh od pana Dubce, abychom hlasovali jednotlivě o zvýšení příspěvku. Provozní příspěvek městské lesy 900 tisíc, MKCF, já to přečtu a pak budeme teda samostatně hlasovat, jo? Takže provozní příspěvek městské lesy 900 tisíc oproti původnímu, městské kulturní centrum 7 milionů 50 tisíc a technické služby 9 milionů 950 tisíc.
Takže jako první budeme mít provozní příspěvek Městské lesy 900 tisíc. Otevírám k tomuto bodu rozpravu, jestli má někdo. Není tomu tak, poprosím o hlasování. Pro byly 2, proti 7, zdržel se 1. Dále jsme tady měli Městské kulturní centrum 7 050 000. Otevírám k tomuto návrhu rozpravu. Není-li tomu tak, můžeme hlasovat. Byly 2, proti 8, zdržel se 0. A poslední technické služby. A poslední tady máme technické služby 9 950 000. Otevírám rozpravu i tomuto bodu. Není-li tomu tak, poprosím o hlasování. Pro byly 2, proti 8, zdržel se 0. Protinávrh tedy nebyl přijat. Takže budeme hlasovat o původním návrhu, jestli můžu poprosit. Pro bylo 8, proti 1, zdržel se 0, takže rozpočet na rok. Takže, dobře, v tom pořádku, návrh rozpočtu města Poleku na rok 2020 byl schválen. Přejdeme k dalšímu bodu jednání.
A to je materiál číslo 3, zhodnocení volných finančních prostředků. Vy jste obdrželi materiály? Někdo do diskuze? Pan Zbožek? Já bych reagoval na tento materiál, protože je to jedna z mála věcí, která se podařila v loňském roce víceméně aplikovat v podobě nějakého konkrétního výstupu, kdy jsme hovořili opakovaně v průběhu roku o tom, že tedy jsou tu disponibilní ve finanční zdroje a je zcela zřetelné, že bychom měli využívat tak, aby s ním byl maximální užitek. To znamená, materiál, který připravil Ing. Barta, myslím, že v širší spolupráci i s kolegy z té externí business sféry jsou zajímavé. Celá rozhodně podporuji to, aby se všichni zastupitelé účastnili jednání 5. února, kdy bude prezentace nabídek nebo aktivit těch jednotlivých fondů a samozřejmě i potažmo propojení na jednotlivé banky, tak aby si udělali obrázek o tom, co je konzervativní přístup, co je liberálnější přístup, aktivnější a podobně. A sami potom pro příští zastupitelství, které proběhne měsíc v březnu, určili míru rizika, které vychází z těchto informací, které byly podány v písemné podobě. Nicméně myslím si, že přímý kontakt s lidmi, kteří tyto nabídky prezentují nám otevřené možnosti zeptat se, získat tu informaci, okamžitou zpětnou vazbu a udělat si obrázek o tom, jakým způsobem se dá nakládat se penězi ne v rámci domácnosti, ale taky i našich občanů. A samozřejmě si potom sami o sobě vyhodnotit, do jaké míry je to, řekněme, riziko přijatelné pro města typu Fulneku. To znamená, podporuji tento materiál zcela otevřeně, myslím si, že to má zajímavé základy a je na nás, jakým způsobem se k tomu postavíme. Děkuji vám. Někdo další do diskuze? Pan Ertel? Já bych chtěl jenom zdůraznit, že je to velice citlivá záležitost na to, aby o tom rozhodovali, jak teda zastupitel nebo potažmo rada z pohledu nějakých rizikových faktorů. Takže ti, kdo o tom budou ve finále rozhodovat, musí velice přísně zvážit, aby tam nedocházelo k velkým rizikům, protože samozřejmě odpovědnost potom by byla na dotyčných, kteří toto schválí. Respektive další věc je, že musíme tam zamezit tomu, aby nedocházelo k nějakému osobnímu profitu a podobně, tak jak to u některých těch navrhovaných společnosti, které nabízejí tyto služby finanční, jak tomu může dojít. Jedná se třeba o ZFP, které jedou vyloženě na provize a podobně. No, takže bude se muset s tím velice citlivě vypořádat zřejmě rada města. Děkuji. Pan Zbožek? Já bych to doplně samozřejmě s tímhle názorem souhlasím, my zde máme postupovat materiál do tak úplně změní, to znamená, máme se s ním seznámit, máme si uvědomit ty věci, o kterých tady byla řeč, samozřejmě ten kontext je trošku širší, my musíme být naprosto si jistí, že nedojde především ke kolizi v rámci cashflow města Fulnek, to znamená, to je, myslím, že ten základní parametr vůbec vyhodnocení nebo aplikace takovéhoto návrhu, to znamená, samozřejmě, je to věcí, řekněme, širšího posuzování, ne, že rozhodneme ze dne na den, máme si skutečně dát obrázek, jakým způsobem fungují obce a města ve světě peněz. Toť vše. Děkuji. Ještě někdo? Pan Milion? Nemůžu. Dobrý večer. Chtěl bych předeslat, že jsem absolutně zdrav a mám zdravé zuby. Mám zkušenost asi půl roku, že se snažím pomoct lidem tady v tom městě se získáním lékařů do města. Myslím, že by bylo na čase, abychom přestali počítat chodníky a baráky a deklarovali,
aby teda zastupitelstvo deklarovalo svoji vůli dělat něco pro lidi. Myslím, že vyčlenit, teď už ne do rozpočtu, ale někam do volných finančních prostředků, částku na získání aspoň dvou zubních lékařů a jednoho všeobecného lékaře by byl dobrý impuls k tomu, aby lidi začali vnímat, že zastupitelstvo chce něco udělat i pro občany, protože sice sociální sítě tady nějaké jsou, ale myslím, že ta situace začíná být velmi napovážená. Děkuji, pan Zbože. Já bych si dovolil na to reagovat. Samozřejmě tento názor plně podporuji. Faktem je, že přichází s křížkem po funce, kdy jsme se bavili o tom, že tu máme rozpočet, který je momentálně tedy neměný a schválený. Nicméně chápu potřeby občanů jednoznačně, protože on nejen ten chrup, je to podstatné, co potřebuje k tomu, aby jsme byli schopni se najíst. Tady tyto požadavky by se měly soustředovat od občanů. Já jsem takové požadavky za sebe, nebo nevím, do jaké míry jednotliví zaměstnanci úřadu vnímali, nevnímali. Už jenom možná proto, protože někteří máme lékaře úplně v jiném teritoriu, než tam je na území města nebo katastru Fulneka. Takže tato poznámka OK, ale nepatří myslím k tomuto bodu. To znamená, je to příspěvek, který bychom měli komplexně řešit v rámci, řekněme, aktivit města v dalších obdobích. Jo? A to samozřejmě, pokud možná neprodleně, pokud je ta situace tak natolik vážná. Nedokážu aktuálně vyhodnotit, protože skutečně nevím, jaké jsou kapacity, ať už zubních lékařů, či praktických lékařů, či kterýkoliv jiných. Jo? Takže ano, samozřejmě ano, nicméně je to aktuální informace, která vychází od jedné konkrétní osoby, to znamená, musíme se bavit o tom, kolik takovýchto osob má tuto potřebu, v jakém rozsahu, jak je ten problém veliký, skutečně nejsem seznámen. Díky. Děkuji, tak ještě někdo k materiálu číslo 3? Není-li tomu tak, já vás poprosím o hlasování k tomuto materiálu. Pro 8, proti 1, zdržel se 1. Já se teda omlouvám, já jsem se překlikla, tak jestli můžem hlasovat ještě jednou. Děkuji, takže probylo 9, proti 0, zdržel se 1. Materiál byl tedy schválen. A poslední materiál číslo 4. Odměny za výkon funkcí neuvolněným členům zastupitelstva města Fulneku. Otevírám k tomuto materiálu diskuzi. Není-li tomu tak, poprosím o hlasování. Pro bylo 7, proti 1, zdrželi se 2. Můžeme pokračovat dál. Návrh nebyl přijat, ano. Takže jestli můžeme požádat o další materiál, který předpokládám je ten, co předkládal pan Vita. Ne, to ještě není ono. Takže ještě jednou. Jestli můžete dát, jestli chcete ještě někdo nějaké informace, nebo můžeme hlasovat. Pan Kvita, do rozpravy. Chápi, prosím tě, ty na se o obnovu. To po nám nepojde. Obnova podlahy, ať to mě chci zapisovat na hlavě. Dobře, takže nikdo do diskuze?
Takže poprosím, pardon, pan Erta. Opět se zeptám pana Barty, bude to mít nějaký vliv na rozpočet? Ne, to je jen souhlas s podem žádostí příspěvkové organizace, která by to měla být zajištěna ze svých strojů, pokud tam má nějaké spolufinancování. Děkuji, ještě někdo? Není-li tomu tak, poprosím vás o hlasování. Pro bylo 10, proti 0, zdržel se 0. Poprosím teda další materiál. Takže materiál číslo 6 zní. Zastupitelstvo města Fulneku po projednání odvolává inženýrku Radku Krištofovou z funkce starostky města. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Pan Dubec. Já bych chtěl prosím zdůraznit to, že Fulnecká KDU-ČSL a já osobně také jsme proti tomuto. Děkuji. Někdo další? Není-li tomu tak, poprosím vás o hlasování. Byly 2, zdržel se 0, takže hlasování, materiál byl přijat. Poprosím o další materiál, děkuji. Materiál číslo 7. Určení způsobu volby starosty a člena rady města. Rozhodlo zastupitelstvo města Fulneku po projednání, že volba starosty a člena rady města proběhne veřejným hlasováním a za druhé, že pořadí volby navržených kandidátů se určuje podle pořadí, v jakém budou návrhy předkládány. Má k tomuto bodu někdo něco? Otevírám rozpravu. Není-li tomu tak, poprosím o hlasování. Pro bylo 8, proti 1, zdržel se 1. Materiál byl tedy přijat. Další materiál číslo 8. Volba starosty města Fulneku. Žádám zastupitele, aby přednesli svý, pokud mají své návrhy na starostu. Za mě můj první návrh je zvolit do funkce starosty města pana inženýra Ertelta Petra. Otevírám k tomuto rozpravu. Pan Dubec se hlásí?
vzhledem k tomu, že pan Ing. Petr Ernte byl zvolený za KDU-ČSL, tak prohlašuji ústy KDU-ČSL, že s tímto nesouhlasíme, s touto nominací. Děkuji. Děkuji. Pan Ertel. Já chci zdůraznit, že KDU před rokem se zúčastnila volby jak teda starosty, tak místostarosty, tak rady a byla součástí a do dneška je součástí koaliční dohody napříč politickým spektrem a do dnešního dne mi nebyl dán žádný mandát na to, abych tuto funkci, tuto kandidaturu nepřijal. Proto já se této kandidatury, tuto kandidaturu přijímám. Děkuji. Někdo další do diskuze, prosím? Pan David? Dobrý večer, já vás všechny zdravím. Takže já bych chtěl říct jenom, že jsme součástí koalice, ale tady o tom nebyla řeč, že ty budeš myslit, že budeš starostou. Takže my jako KDU s tím nesouhlasíme. A nesouhlasím ani s dnešní volbou. Tady je třeba nějakou dohodu. Jsme nějaká koalice a nějakým způsobem je třeba se dohodnout. A ne hned odvolat, zvolit. Já bych byl pro to, aby se to odložilo. Nemá se nic šít horkovělo. A musí být vážný důvod k odvolání starosti. To je další věc. To se mi vůbec nelíbí, tento způsob jednání. Takže dělejte, jak chcete, ale my k tomu vydáme určitě prohlášení, jestli do veřejných, a já nevím, to nejlepší bude asi do zpravodaje, ale to už je pozdě, do novin a do toho, kde máme možnost působit, tak určitě, protože to považujeme za nějakou dohodu tady vaší jenom, ale neberete vůbec v úvahu nás jako, ty můžeš přejednat za koho chceš, ale nemůžeš mluvit za KDU. Zaprvé v KDU nejsi, jsi za nás a jsi nezávislý. Takže my se k tomu musíme vyjádřit jako KDU. Takže já vás upozorním na to, že dáme to, protože to považujeme za neférové jednání, to vám říkám. A byly ještě jiné věci, jo, mi už se nelíbilo, jestli můžu říct ještě zpětně, ne tady k tomu, můžu ještě říct. Už to, že z vás zešlo 15 zastupitelů, kteří byli zvoleni a dohodli jste se, už to bylo špatné, protože my jsme měli být u toho zúčastní. Tam nebyl nikdo za KDU, za všechny ty tam měli být a za vás tam nikdo nebyl vlastně. Vy jste se vás 15 domluvilo a no, zase mi to podivné, vaše jednání. Děkuji, pan Skoček. Dobrý večer, přejmě taky. Můžu chviličku, pan Moc, já potom dostanete hned slovo, byl přihlášen, děkuju. Že jsem se hlásil dříve, než tam pán chvíla, beru, je mladší. Zastupitel má přednost, děkuji. Já musím podle jednacího řádu, mám přednost, tak musím takhle, jo. Já jsem se už tam přijel hlubu. Omlouvám se, ale já jsem ti neviděl, že se hlásíš. Tak, já zareaguju na to, co tady proběhlo. Za prvé, znova opakuji, že podle našeho názoru vinou obstrukcí paní teď už bývalé starostky, se nedošlo podepsání koaliční smlouvy. To znamená, žádná koaliční smlouva tady nebyla. T a jedna. Nebyla tady koaliční smlouva žádná. Jo? Bohužel paní starostka naši snad obstruovala, my jsme návrh předložili, my jsme chtěli jednat o programových prioritách. Bohužel paní starostka nechtěla, podle našeho názoru, aby to dospělo do nějaké písemné podoby. A tak samozřejmě, my jsme potom jednali dál, protože jsme byli konstruktivní a vznikla alespoň ústní nějaká dohoda o personálním obsazení. V žádném případě se neřešily žádné jiné otázky než personální obsazení.
Podotýkám, že toto nebylo dodrženo jedním ze zastupitelů, to byl pan Radek Jaborský, který nerespektoval ani tuto ústní dohodu a nepodpořil tady přítomnou místostarostku do funkce místostarostky, byť to přislíbil na tom jednání na radnici. To znamená, nebyl schopen tuhle ústní dohodu v podstatě splnit ten přítomný člověk, který ústně jako něco prohlásil. Nepodpořil, my jsme podpořili paní Krištofovou. Ale tady bych chtěl říct, a ještě paní Chorobinská, abych to doplnil. A další věc, musím tady vyzdvihnout tu stmelovací funkci Petra Jertelta, že to byl člověk, který v těch těžkých jednáních v roce 2018, byla těžká jednání velice, na základě toho výsledku, jak nám lidi navolili, samozřejmě demokraticky, se mu podařilo, v podstatě on byl ten mediátor, tím jediným mediátorem, kterému se podařilo dohromady tady toto uskupení, že to aspoň nějakým způsobem takhle jelo. My jsme všichni věřili, že paní starostka to pochopí ne jako svoji výhru, bývalá starostka, ale že to pochopí a že konečně začne to zastupitelstvo vést způsobem objektivním, vyváženým a že to nebude vést absolutisticky. A tomu to byl velký úspěch Petra Jertelta, že vůbec to zastupitelstvo se nějakým způsobem usneslo a dohodlo na tom, že paní starostku podpoří. To znamená, jestli tady někdo jednal naprosto férově za stranu, řekněme, KDU, byť nestraník, tak to byl Petr Jertelt, přátelé. Byl Petr Jertelt, který naprosto poctivě, a musím říct sám, jsem byl kolikrát naštvaný, jak on velmi poctivě a zásadově, a on to souvisí s jeho osobností, velmi, velmi zásadově, chtěl rovinu, chtěl naprostou rovinu a neustoupil ani opět. A pro mě, tento člověk je navržen dneska na starostu města, pro mě tento člověk je zárukou toho, že bude jednat objektivně. To neznamená, že se vždycky na všem shodneme jako nějaké opičky, nějaký panošové nebo nosledové, ale tento člověk je pro mě zárukou racionálního, konstruktivního jednání, to už tady několikrát dokázal. A pokud se bude jednat o hlasovat, o zvolení jeho starostou města Fulneku, já to jednoznačně podpořím na základě mých zkušeností s ním. Pokud tady jsou jiné názory, já je naprosto respektuji. Co se týká stranickosti? Ano, stranickost má svůj význam ve volební kampani. Později ze zákona dostane člověk mandát a je otázka, jestli usoudí, pokud je hodně tlačený do stranou do věcí, které vlastně ani nechce dělat, tak naprosto chápu, že se rozhodne třeba dělat věci jináč, podle svého svědomí a vědomí. My jsme přísahali ne na stranickou příslušnost, ale že budeme hlasovat podle nejlepšího vědomí a svědomí. Rozumíte? To znamená, jestliže tady já jsem usoudil, já jsem nezávislý za ODS, že dal nějaký z kolegů BC Jana Chorobinská nějaký dobrý návrh, tak proč bych jenom kvůli stranickosti, že jsem nezávislý za ODS, byl proti tomuto návrhu, když ona je za jinou stranu, se kterou na celostátní úrovni nekomunikuje strana, za kterou jsem byl delegován. To znamená, to je otázka svědomí, to není otázka, pane Davide, stranickosti, jo? A to je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. Nic víc nepotřebuji k tomu dodat. Budu volit Petra Jertelta jako starostu tohoto města a budu rád, protože myslím si, že v téhle funkci má šanci uspět. Děkuji. Ještě někdo další? Pan David? Petře, tak ty vystupuješ pořád stejně, jsem se přesvědčil. Tak, pane David, můžu poprosit pan Skoček, aby jsme byli spravedliví, byl před vámi. Děkuji. Děkuji. Ještě jednou dobrý večer. Já jsem jenom chtěl říct, že si myslím, že jste všichni byli zvoleni občany nebo i voliči Fulneka nebo Fulnecka. A jestli se přistupuje k takovému kroku, jako je odvolání paní starostky a volba nového starosty, že zajisté by vaši voliči rádi viděli, jak v této situaci reagujete, jaké byly argumenty na odvolání, jaké jsou argumenty pro to, aby Petr Jertl byl
zvolen jako starosta, jak stmelil podle tebe, Petře, tu širokou koalici, i když nebyla odepsána, tady dneska vidím výsledek. A chtěl jsem jenom říct, že si myslím za občany, nebo za sebe, že měli být občané informováni o této významné, uvozovka významné akci. Děkuji. Děkuji. Ještě někdo? Pan David? Tak já bych chtěl jenom na Petra reagovat, že on vždycky nám dával tady lekce z morálky a tak dále. To jsou argumenty, jako, které nemůžu, jak si, to je usměrné, jo. A co k tomu jako říct, nesouhlasíme s tím, aby dneska byla volba, chápete to? Protože tady nejsou zastupitelé všichni přítomní, už to je jedna věc, že? Proč to nemůžete udělat někdy jindy? Najednou to musí být dnes, jinak se věci oddalují, že vždycky se řekne, to může být za týden, za 14 dnů. Takže já bych byl pro to, aby se to odložilo na jiné zastupitelstvo, ne teď. A mluvit o někom, kdo není přítomen, taky není moc slušné. Děkuji, pan Dubec. Já prosím pěkně přicházím s protinávrhem teď tady tomuto bodu. Ten znění toho protinávrhu je odložení volby starosty města Fulneků. Já to jenom píšu a vám to předám, no, s dovolením. Mezi tím ještě pan Moc. Já jen krátce daleko na Jardu Skočka. Občané samozřejmě informovaní budou, je tady zástupce tisku, vydáme k tomu informace. Já si myslím, že ty důvody jsme tady zmínili, ty základní principy, já už se nebudu opakovat, proč, co nás vedlo k tomu odvolání paní starostky. Ty důvody byly velmi závažné a dostačující pro odvolání paní starostky z funkce. Občané, nikdo před ním nic netají. Občané se dozví, občané měli šanci dneska tady přijít a všechno vidět. Občané ze své podstaty, podstata věcí veřejných, jak říkává Komenský, je zúčastňovat se věcí veřejných. To znamená, všichni, nikdo nezakázal občanům dneska tady přijít. Nikdo nezakázal novinářům tady dneska přijít. Natáčí se přímý přenos. Občané to, kteří chtějí se zajímat, tak to vidí. Nic není tajného. Volba bude veřejná, na rozdíl od voleb, které jsem v minulosti zažil i tady ve Fulneku, které byly tajné. A musím podotknout, že to byly volby, kterých různí vaši kolegové, pane Davide, tyhle ty volby takhle tajně chtěli udělat, protože možná neměli odvahu to takhle veřejně. Tady my máme odvahu to veřejně schválit, to jsme si schválili teď. Takže já to vidím jako naprosto morální, naprosto transparentní, naprosto dobré. Morálka to je na diskuzi 10hodinovou, pane Davide, a já vás mám rád, já si s váma rád o tom promluvím. Jsem s váma vždycky rád diskutoval, že jste moudrý a zkušený starší muž. Já s váma určitě rád, kdykoliv si sednu, budeme se bavit o Komenském, budeme se bavit o Kantovi, Herderovi a dalších velikánech. A určitě to budeme dělat. Budeme se bavit o historii a tradici Hlukavce. A já to miluju, když mi povídáte o jízdě okolo Osení. To jsou tradice, které já s tím a rád si s vámi o tom povídám. A respektuju taky váš názor, který jste tady teď pronesl. Poslední věc, nejsou tady přítomní někteří zastupitelé, je to podobně jako s občany. Oni nemuseli odejít, někteří z nich nastínili odstoupení, možná, že si to rozmyslí, že to není horkou jehlou a třeba si to ještě mají šanci rozmyslet. Někteří tady nejsou, ale zase to je jejich nějaká zákonná svobodná volba a pokud tady nejsou, tak se proto rozhodli sami a nikdo je odsud nevyháněl. Já si pamatuju spousta případů, kdyby to tady nebylo moc milé, ale já jsem tady zkrátka chtěl zůstat. Našel jsem odvahu, abych tady zůstal. Takový příběh jeden o Mendlovi, jak věci, když se vám stanou špatně, tak vás někam posouvají. Mendlovi se stalo příkoří nějaké, nevyhrál nějaké místo, měl se stát učitelem někde ve zaměstnání, Mikulovi, teď jim přesně. A nezali ho tam, nedostal se tam, jo. Říká to tím nedávno Orková na své přednášce. A to bylo vlastně dobře, protože on pak vynalezl ty zákony genetiky, takže pro nás bylo všechno vlastně dobře. Tím chci říct, že i věci zlé a špatné můžou být pro člověka dobré.
To je asi všechno, co jsem chtěl tomu říct. Děkuji. Já děkuji. Pan Ertelt. Mě jenom mrzí, že strana, za kterou jsem kandidoval jako nezávislý kandidát, mi nevěří, že jsem schopen tuto funkci zastávat. I přes, když bych vzal takový ten základní princip, proč jde strana do komunálních voleb, tak myslím si, že není vyššího úspěchu strany, než když z jejich řad je zvolen starosta. Takže mě udivuje, že i přesto, že by mohli už v této době vzít fakt, že starostka je odvolaná, já chápu, že vy dva zástupci, kteří tady mluvíte, teď nemyslím pana Skočka, ale Vaška a Jirku, jste byli dlouhodobě v úzkém sepětí s paní starostkou, jak teda na té vládní úrovni, tak i v soukromí. Ale dneska je to zkrátka fakt, že paní starostka byla odvolána a velice by mě mrzelo, pokud Jirka Dubec mě nebude volit. Děkuji. Děkuji, pan Skoček. Já jenom budu reagovat na Petra tady. On řekl, že je přenášen přímý přenos, což není pravda, za prvé. Za druhé, pokud by bylo předem deklarováno, že bude volba nového starosty či odvolání starostky, myslím si, že ten sál by tady byl podstatně více zaplněn. Děkuji. Já se teda omlouvám, já jsem si nevšiml, že já jsem viděl kameru, tak pardon, jo, nejel jsem pravdu, není to přímý přenos, ale lidi se spíš seznámí na internetu, volám se. Děkuji. Petře, chceš, jsi přihlášen do diskuze? Ne, dobře, byl tam pan Ertelt, takže poprosím pana Ertelta. Ještě bych dodal, že představitelé KDU mohli být informováni o tomto kroku několik dní dopředu, ale bohužel skutečnosti, které nastaly v době, kdy jsme měli určité jednání, nemohli tuto informaci, že nějakým skutečnostem nemohli tuto informaci dostat. Oni asi ví, jakou. Děkuji. Takže pan David. Petře, já bych chtěl jenom říct, že Pet, nemluvíš pravdu, protože víš dobře, že jsme se v pátek sešli a ty jsi nám neřekl ani měl, že se toto chystá. Proč nám to neřekl? Kdybys byl férový chlap, tak řekneš, chystáme odvolání starosti. I když tam byla, protože my jsme ji přizvali, že? A ty jsi neměl odvahu před ní to říct, že? Řekni to znovu a řekni to veřejně. No. Děkuji, tak pan Ertel. Tady nešlo vůbec o odvahu nebo neodvahu. Tady šlo o to, že vy, tak jak v několika případech jste porušili právě tuto koaliční dohodu, že se scházíte mimo ostatní. Proč jste na to pateční nepřizvali šefa KDU, proč jste tam nepřizvali místostarostku a podobně? Jo, já jsem tam byl pozván, jako, abych dostal od vás kartáž jako na pranýři, že nehlasují tak, jak Jirka Dubec, který víceméně v tomto fulneckém zastupitelstvu není téměř, on tady akorát dochází na jednání zastupitelstva a jinak vůbec neví, co se v tomto městě děje. Nebo velice sporadicky se dovídá nějaké útržky a je otázka, jak jsou objektivní obou strany a podobně. Takže já, když jsem zaslechl v pátek, že na schůzce KDU je na schůzku KDU je přizvaná paní starostka, tak jsem měl 100 chutí a jenom slušnost mě od toho odradila, abych okamžitě neodešel. Děkuji. Děkuji, pan Dubec.
Já bych se prosím chtěl ohradit vůči tomu, že neplním roli nebo funkci zastupitele města Foulon, jako to opravdu Peťone. A můžeš si být naprosto jistý, že si své povinnosti dělám tak, jak mám. Děkuju. Tak pan Milion ještě. Pánové, je mi líto, že s tím nesouhlasíte, ale ústy Jary Cimrmana, to je asi tak všechno, co s tím můžete dělat. My, co se chodíme na to zastupitelstvo, bývá nás tady tak 15-20, pokaždé. Víme, jak to tady probíhalo, co se tady dělo, jakým způsobem direktivně se tu jednalo a divím se, že to trvalo tak dlouho. Já věřím, že pan Ertel bude tento úřad řídit manažersky, ne direktivně. Děkuji. Já děkuji. Pan Dobec? Já bych prosím tady tu diskuzi chtěl znovu potvrdit ten protinávrh, abychom o něm hlasovali, a vyzval by Petře i tebe. Jestli máš jistotu, že budeš zvolen, tak nech ty jistotě žiješ, ale odložme to na někdy příště. Děkuji. Děkuju. Jak říká pan Dubec, vraťme se k návrhu, nebo protinávrhu, jehož obsahem je odložení volby starosty města Foulonu. Poprosím o hlasování. Pro byli 2, proti 8, zdržel se 0. Protinávrh tedy nebyl přijat. Vrátíme se tedy k bodu číslo 8, což byla volba starosty města, kdy já jsem do svého návrhu, prvního návrhu, navolila pana, aby se starostou města Foulonu stál pan inženýr Petr Ertelt. Poprosím o hlasování. Pro bylo 8, proti byly 2, zdržel se 0. Já chci tímto poblahopřát, pogratulovat panu Erteltovi a držím mu pěsti v jeho funkci a nyní mu teda jako novému starostovi města Foulonu předávám slovo. Já děkuji všem zastupitelům, kteří mě volili za projevenou důvěru. Uvědomuji si, že jsem nebyl zvolen nějakým primátorem, předsedou něčeho, ředitelem či šerifem, tak jak je to ve Spojeným státem, ale byl jsem zvolen v českém jazyce výstižně starostou, což je odvozenina od slova starat se. Starat se je myšleno starat se o občany tohoto města. Což by měla být má hlavně náplň práce v novém úřadě a tuto práci se budu snažit v maximální míře naplnit. Budu se starat o to, aby úkoly zastupitelstva, potažmo rady, byly jednoznačně a bez výjimek přenášeny a zadávány příslušným úřadům města k řešení a dořešení v co nejkratší době. Chtěl bych rozvinout intenzivní diskuzi se všemi složkami města, jako jsou osadní výbory, sportovní, zájmové, kulturní spolky, školské zařízení, mladé rodiny, střední generace i občané v důchodovém věku. Jejich názory, potřeby, dotazy musí být vždy vyslyšeny a vždy také zodpovězeny a hlavně, pokud je tam nějaká negativní nějaké i negativní rozhodnutí ze strany obce, tak musí být řádně zdůvodněný, aby nedocházelo potom k nějakým dezinformacím, zkreslování těchto záležitostí a podobně.
Budu mít zájem účastnit se, pokud mě pozvete, na jakýchkoliv akcích či jednáních a pokud přizvete pracovníky úřadu, kteří by měli k těmto věcem co říct, eventuálně jiné zastupitele, budu to každopádně tlumočit, předávat a budeme se zúčastňovat všech těchto akcí, které tvoří nedílnou součást toho města, myslím zase osadní výbory, různé organizace, spolky a podobně. Další věc, kterou bych zásadně chtěl změnit a prosazovat je, aby občan neměl strach jít a požádat o pomoc, eventuálně nějakou informaci na městský úřad. Slyším z širokého spektra okolních lidí, že se často stává, že tito pracovníci nebo tito občané tam jdou, nedostanou patřičné odpovědi, nedostanou informace, nedostanou pomoc. Musíme si uvědomit, že každý občan tohoto města je silný v kramflecích v nějakém jiném oboru. A pokud potřebuje požádat nějakého pracovníka městského úřadu či nás zastupitele o pomoc a k vyřešení svého osobního problému, tak mu musíme být maximálně napomocní a maximálně zkrátit jeho čekací a lítací období, aby jsme s ním nepohazovali od útvaru k útvaru a potom tam a potom onam, ale aby jsme opravdu tomu občanovi dali fundovanou, maximálně profesionální informaci, rozhodnutí a podobně. Pokud občan nebude spokojen s čímkoliv, s čím se setká na úřadě nebo u zastupitelů a podobně, byl bych rád, kdyby přišli přímo za mnou. Budu se snažit jejich problém, požadavek vyřešit tak, aby nedocházelo k dalším takovýmto fópa. Velký důraz budu klást samozřejmě také na investice, na opravy bytového fondu, investice do infrastruktury a další věci, které souvisejí s nějakou investiční akcí. A v maximální míře se budu snažit dořešit konečně mateřskou školku. Dořešit, to neznamená jenom, že ji postavíme, ale hlavní podíl bude v tom, abychom na ní sehnali peníze. Myšleno ne z městských peněz, ale prostě budeme hledat intenzivně peníze všude, kde to jen půjde. To znamená dotační programy, kraj, který, když jsem byl v nedávné minulosti na nějakém jednání ohledně jiné záležitosti, taky nám přislíbili, že můžou, a ten kraj má ty peníze, že můžou nám třeba poskytnout nějakou drobnou dotaci nebo půjčku nebo něco takového. A samozřejmě půjdeme i na ministerstva. Půjdeme na ministerstvo financí pro místní rozvoj, pro školství, tak, abychom poskládali tu mozaiku, abychom jako město vynaložili co nejméně vlastních finančních prostředků na to, aby se tato pro nás, pro město, velice nákladná záležitost postavila a profinancovala. Samozřejmě velký důraz budu klást také na záležitosti ohledně zviditelnění města, to znamená turistický ruch a podobně. To, že jsme snad jediné město v republice, které nemá pro turisty na tak krásném náměstí žádné služby, kromě zašitého informačního centra někde v Rožku, to je trestuhodné a poukazoval jsem na to několikrát.
nebylo vyslyšeno, aby se prostě tato situace změnila. Samozřejmě musíme jednat intenzivně i se složkami, jako je zámecký pán a podobně, který taky má do toho, co, nebo může přispět k tomu, aby ten turismus našeho nádherného malého městečka se výrazným způsobem zvýšil. To jsou takové moje základní vize, které bych chtěl v tom zbytku, pokud vydržím volebního období, v tom zbytku nějakým způsobem napravovat a zlepšovat. Ještě jednou děkuji všem zastupitelům, kteří mě dneska zvolili. Ujímám se tedy řízení zbytku zasedání zastupitelstva. Chybí nám dodělat poslední usnesení, a to je volbu člena rady města. Tady chci zdůraznit, že musí se navolit nový radní z toho důvodu, že dle zákona o obcích paragraf 99 odstavec 4 jasně říká, že pokud je starosta odvolán ze své funkce, tak je odvolán současně i z funkce rady města. A tudíž otvírám návrh číslo 9. Žádám zastupitel, aby přednesli své návrhy na člena rady města. Pan Jurečka. Já předkládám návrh jako radního inženýra Antonína Zbožka. Děkuji. Další. Pan Bil. Já proč to do nic nemám, akorát minulé jsme dělali zastupitelstvo, dělali jsme radu a úzkostlivě se dbalo na to, aby se ta koalice jako držela a teď už se to nemusí dbát, nebo už to prostě jede, už jenom jedním směrem, nebo už to jaká pracuje. Abych si vzal slovo, bohužel jiný protinávrh tady nevzešel. Pan Moc se hlásí? Jsem se krátce zareagoval na to, Martine. Jsme pokoušeli celou dobu, aby fungovaly tyhle dohody a má pocit z naší strany. To fungovalo velmi férově. Vyústilo to bohužel v to, co dneska nastalo. Paní potom může být smutné, pro mě to je pozitivní zpráva, protože vidím v čele města manažera. Chci říct, že ta dohoda v tuhle chvíli z mého pohledu a z pohledu kolegů už nebyla možná. Ta spolupráce tam nebyla možná, protože opravdu paní starostka, bývalá starostka, nepřenášela tu vůli zastupitelům. Byť to byla už to byla usnesení zastupitelstva. Bylo to bojkotováno, sabotováno, nepřenášela to do činností městského úřadu. Přenášela tam jenom to, co potřebovala a to, co chtěla. Takhle se nemá konat. Já jsem rád, že tady v proslou nového pana starosty, pana Ertelta, zaznělo to, že bude přenášet tu vůli zastupitelstva, zastupitelů, potažmo vůli lidů, do činnosti úřadů a různých dalších organizací s jiným městem. Mám tuhle ten příslib. Děkuji. Má ještě někdo do diskuze? Pokud tak není, můžeme hlasovat.
Takže zastupitelstvo po projednání volí inženýra Antonína Zbožka do funkce člena rady města Fulneku. Zdržel se jeden, nehlasoval jeden. Pan Dubec tady není, takže návrh je přijat. Děkuji, tím jsme vyčerpali všechny body tohoto zasedání. Má někdo ještě něco k diskuzi? Pan Zbožek. Já bych si dovolil poděkovat rovněž za zvolení do funkce radního. Myslím, že starosta, starostka, potažmo všichni radní, potažmo naši občané můžou počítat s mou maximální podporu a usilím to, aby výsledky fungovaly, aby byly mnohem lepší, než jsou dnes. Děkuji vám. Pokud již nemá nikdo nic dalšího, děkuji vám za účast a dovolil bych se vás pozvat všechny zúčastněné, zastupitele, včetně pana tajemníka, včetně vedoucích útvarů města, včetně vedoucích příspěvkovek, pokud máte ještě chvíli čas, že bychom se přesunuli do restaurace na Stovce k nějakému neformálnímu posezení. Děkuji a naschledanou.